Tak schválně, kdo z vás si ještě pamatuje éru, kdy slizy obletěly celý internet? A kdo z vás si ještě pamatuje, jak si takový sliz vyrobit? Pojďme si to společně ukázat. Připravíme si jedlou sodu, misku, ve které budeme sliz míchat, a to nejdůležitější je samozřejmě lepidlo Herkules. Postup už je velice jednoduchý, nalejeme lepidlo do misky a postupně přimícháváme jedlou sodu. Samozřejmě můžeme přidat i barvivo podle toho, jakou barvu slizu chceme mít. A poté už jen mícháme, přidáváme sodu, mícháme a zase mícháme. Tak co, komu z vás se i po tolika letech podařilo udělat sliz? Nezapomeň se pochopit v komentářích a pokud tě zajímají další srandy se slizem, tak nás nezapomeň sledovat.